Dámy a pánové, já vás vítám na cestě úspěšných. Moje jméno je Jan Skry, já jsem zakladatelem projektu a moc rád bych vám naši platformu v krátkosti představil. Celý princip spočívá v tom, že na jednom místě máte možnost pravidelně se vzdělávat. Můžete sledovat videa z akcí, které už proběhly. Zároveň se můžete registrovat na plánované akce, které pro vás chystáme. Vzdělání věci, které se naučíte v rámci tohoto obsahu, můžete doplnit díky knihovně osobního rozvoje, která v rámci projektu funguje a kde si můžete knížku buď to zakoupit, nebo si ji půjčit. Celou naši práci doplňujeme denními tréninky. Jedná se o několikaminutová videa, díky kterých se každý den naučíte nový koncept, novou metodu a máte tak možnost se denně posouvat dál, denně zkoušet nové věci v praxi. To je ta hlavní vize cesty úspěšných. V rámci této přednášky se budeme věnovat profilům osobnosti. Provádět vás bude profesionální lektorka Hana Ondrušková a ukáže vám, jak přistupovat k různým typům lidí, jak s nimi jednat, jak se chovat v jejich přítomnosti a jak se vším tím pracovat, abyste byli úspěšnější, lepší v komunikaci, ve vyjadřování, v práci s jinými lidmi. Dámy a pánové, užijte si celou přednášku, hodně štěstí. Dobrý večer vám všem. Já vás všechny vítám právě na tom dnešním tématu, na té typologii osobnosti. A než začneme povídat, tak já se s dovolením vás na něco zeptám. Povězte mi, kdo už jste se s tímto tématem setkal? Tak. A teď mi prosím vás, povězte, co tu děláte. Ještě víc. Tak tomu se říká opravdová zdravá, krásná nenasytnost. Mně je totiž úplně jasné, že drtivá většina z vás už typologii osobnosti prostě zná. Už jste to někde viděli, už jste to slyšeli a tuším, že spoustu z vás je spíš zvědavých, jak to teda dneska bude případně jiné. Přátelé, jiné to nebude. Jestli je to pořád o 4 základních typech, tak to bude pořád o 4 základních typech a jenom proto, aby to bylo jiné, 5. tam nedáme. Ale co doufám, je to, že typologie osobnosti patří právě k těm tématům, které všichni slyšeli, všichni to znají, ale teď to dostat do života, takže už abychom to skutečně začali v tom praktickém životě používat. A tady se vyplatí a považuji za moudré slyšet tu typologii klidně po 358. Když vidím, že v mém okolí nějaký lektor přednáší typologii osobnosti, jsem první přihlášená, protože mě to zajímá, co se ještě dá z toho vytáhnout, jak se ještě jinak dá na ty lidi koukat a abych si sama v sobě taky ukotvila tu myšlenku co nejhlouběji, že je prostě nesmysl myslet si, že ty druhý budou jako já. Že budou uvažovat podobně, jako já uvažuju. Vy už víte, že to tak není. Vy už víte, jak dramatický rozdíl je, když se třeba řekne, pojď uděláme to hned. Kdo jste zažil dramatický rozdíl, pojď uděláme to hned. Kdo jste zažil, co znamená říct si, tak jo, pošlem si tu prezentaci do pátku. Kdo zažil, že to není úplně pro všechny stejný výrok, tak přesně o tom bude ten dnešek. Vy asi tušíte, že to opravdu nebude jako veletoč na hrazdě, že bychom teďka jako tady překopali celý svět a všechno bylo jinak, ale každá kapička do toho poháru uvědomění si, že druhý uvažuje jinak než já, je prostě užitečná. Takže i kdyby to mělo být dneska pro vás po 358. dokola, já věřím, že to svoji užitečnost má právě v tom ukotvování se, abychom věděli, že každý uvažuje jinak. A to je vlastně celá ta hlavní myšlenka typologie osobnosti, že my lidé jsme různí ve smyslu, ano, máme mnoho společného a v té nejhlubší podstatě jsme si podobní jak vejce vejci. Ale na tom povrchu, v těch projevech, v té komunikaci, v tom rozhodování, v tom každodenním fungování máme velmi různé modely uvažování a modely chování. A to je to, o čem ta typologie vlastně je. Jak pochopit svět toho druhého. Jak porozumět tomu, co ten druhý prožívá. A protože vy už to znáte, tak bez velké omáčky já se vrhnu rovnou na to naše téma a rovnou se pojďme podívat na ty 4 typy. Ani nemusím pro vás uvádět, že
Tyto čtyři typy jsou velice zjednodušené pojetí. Vidíte, že používám staré hippokratovské označení cholerik, flegmatik, sangvinik, melancholik. A víte, že to v češtině přináší některé své nesnáze, protože tím, že tyto výrazy se v běžné řeči používají, tak došlo k tomu, že mají svoje přenesené významy. Takže spoustu lidí, kteří přichází na kurzy typologie a ví, co to je, tak přichází s myšlenkou, že cholerik je ten, co řve, melancholik je ten smutnej s tou depresí, flegmatik je muchy, sežerte si mě, a sangvinik, o tom se nic neví, takže to vypadá, že to bude jediný ten životaschopný z těch čtyř, takže to budeme my všichni, že jo? Tak takhle to obvykle na těch kurzech vypadá. Všichni jsou divní, ten sangvinik, o tom se nic neví, tak ten bude asi nejmín divný, takže se shodneme, že jsme všichni sangvinik. A tady přesně začínáme s tou běžnou typologií, kdy jdeme čistit špinavý koberec a musíme napřed odstranit všechny ty nepravdivé nánosy a pak si můžeme začít povídat o skutečné typologii osobnosti. Když jsem řekla, že je to zjednodušený model, co tím myslím? To je jako s dokonalou konkurencí. Víte, že tu nikdy nikdo neviděl, ani nikdy nikdo neuvidí. Jsou lidé, kteří v ní hodně věří, ale neštěstí je, když se zkoušíme chovat v reálu, jako kdyby opravdu byla. To je potom nebezpečný. Tak s tou typologií je to podobné. Toto je zjednodušený model, ale to nám neřeší to, že každý jsme individuální jak otisk našeho prstu. Nejsou žádní dva stejní jedinci. To znamená, my se nevejdeme do čtyř šuplíků, to nám nebude stačit. Proč teda je ta typologie dobrá? Právě proto, aby v tom neskutečně komplexním a složitém světě jsme se dokázali jakž tak zorientovat. Abychom z toho, kdy každý člověk je jiný, každá obchodní schůzka je jiná, každá komunikace je jiná, kdo třeba máte kontakt s kýmkoliv, kdekoliv, ať už jste jako studenti, jako zaměstnanci, ať už jste jako učitelé, ať už komunikujete s lidma z jakékoliv pozice, víte, že každá ta komunikace je jiná, ale toto je berlička. Toto je zjednodušení, jak aspoň malinko být schopný jít těm lidem naproti. Jak aspoň v hrubých rysech se tak trošku naorientovat, kde by ten člověk tak mohl být. Co by mohl být jeho styl přemýšlení? Jaký třeba typ člověka reaguje na co dobře a co ho naopak dráždí, čemu se mám vyhnout? Nechcem provokovat ty druhý a nechcem, abychom tu typologii brali jako manipulační taktiku. Ne, že by to nešlo použít, jako pokud někdo jdete i z tohoto důvodu, tak jako ano, jistě dá se to použít i k tomu, ale to moc nedoporučuju. Pojďme tu typologii nebrat tak jako já ho prokouknu a pak na něj budu mít ten matroš. Ne, že by to nešlo takto použít, jistě lze, ale to není ten smysl. Ta typologie, pokud se vezme tak, jak byla původně stvořená, tak je to celé o tom, jak se přiblížit tomu druhému člověku. Někdy se lidé občas se mnou hádají na těch kurzech, když jsou to ty malé interaktivní kurzy a my tam postupně jdeme člověka po člověku a každému jednomu určujeme společně ten osobnostní typ, jednak proto, aby se to tam všichni postupně opravdu naučili aplikovat do praxe, jednak aby každý odcházel s tou znalostí, jak to teda u sebe má, takže opravdu probíráme člověka po člověku a já vím, že 90% práce není určit ten typ, to když jako je to běžný člověk, který to nemá nějak super komplikovaný, tak to je otázka chviličky. Co není otázka chviličky, je odblokovat toho nemožáka z těch všech hrůz, co mu někdo namluvil, aby byl ochotný vůbec o tom přemýšlet. Protože většina normálních lidí mi řekne, no já to mám trochu jinak než všichni ostatní, no. Já tam jako úplně nepatřím. A teď mi začnou vysvětlovat, že buď jsou všude, nebo nejsou nikde, nebo já nevím, něco jiného. Každý má nějaký geniální důvod, proč do toho nepatří. Co je to za skutečný křik, co ten člověk vydává? Je to o tom, že jako opravdu on by byl jeden z těch 6,5 miliardy, který zrovna do toho modelu opravdu nejde zařadit? No, technicky za to stát se to může, ale jako to jsem ještě neviděla zatím, třeba na to narazím časem. Ten skutečný problém spočívá v tom, že v nás je nějaké to ego a to chce být dobré a to chce být oceňované a to chce být viděno v hezkém světle a nechce být viděno v ošklivém světle a udělá proto všechno. A to je právě to nebezpečí v té typologii, že jak každý z nás, a teďka to platí opravdu plošně každého jednoho, jak tady sedíme, jak každý z nás chce být ten dobrý, tak nás někdo třeba naučil, že někdo z těchto těch v té hovorové řeči není dost dobrý.
A kdybych já takhle přistoupila bez takové té předpřípravy k člověku a koukám na jeho pohyb, vidím, že jako jde, tak bych řekla, no to je jasný, jak facka, tady nemám nad čím spekulovat. Jasně, pane, pokud se ptáte na svůj osobnostní typ, vy jste cholerik. A v tu ránu mi jedna může přistát, tam se to stát může. A co já pak budu dělat, jo? Proč se lidi takhle brání? Protože ve skutečnosti opravdu nejde o nic víc, než že chcem být všichni vidění jako ti dobří. Není na tom nic zlého, je to celkem přirozený stav světa a my se s tímhle musíme porvat. A já se s tím teď chci porvat tím nejjednodušším způsobem, jakým můžu. Vysvětlit, jak je to tady doopravdy, s tím, kdo je a není dobrý. V té typologii osobnosti žádný z těch 4 typů, tak jak jsme je tady jednoduše zadefinovali, prostě není lepší ani není horší. Každý z těch 4 typů je postavený tak, že je to jako krabička s nářadím. Někdo tam má šrubovák, někdo tam má hever, někdo tam má kladívko, někdo tam má já nevím co všecko. Nejsem odborník na manuální práce, mě je nebezpečný dát mi i vařečku do ruky. Už to je dost nebezpečný. Takže nejsem na tohle odborník, ale vím jednu věc. S různými nástroji se dá ledacos dělat a každý ten nástroj je vhodný pro něco jiného. Ale to neznamená, že šrubovák je lepší než kladivo nebo naopak. Prostě jenom ty věci se na různé věci hodí různým způsobem. A někdy i práci, kterou má zastat kladivo, zastane šrubovák, když nic jiného nemáte. Možná se tím víc nadřete, s tím kladivem by to bylo snazší, ale jde to, když je nejhůř. A tak funguje ta typologie. Nikdo z nás nenafasoval lepší karty. To můžu bezpečně tvrdit, i když neznám drtivou většinu osazenstva tady, tak můžu bezpečně tvrdit, že každý z nás nafasoval plus minus stejný karty, akorát to na první pohled není vidět. Každý z nás si válčí nějaké svoje malé nebo velké války. Každý z nás si nese nějaké věci, které se v životě teprve musíme naučit, překonat, zvládnout. A to, že to zvenku není vidět a že se zvenku zdá, jemu všechno klape, zatímco já se trápím, já si musím všechno odřít, ona to měla zadarmo. To je nedostatek informací, přátelé. Tak toto nefunguje. Ve skutečnosti každý člověk plus minus dostává podobnou výbavu na začátku a vevnitř v tom svém já si musí odbojovat plus minus podobné boje. Akorát jeden začíná na jedné straně, druhý na druhé straně, ale schází se někde v tom prostředku. A to je vlastně ta typologie. Takže nemusíte se dneska bát, že by vám to jako vyšlo hůř, jo, než tomu kolegovi, co sedí o 2 řady před váma. Nevíde vám to hůř, ale nevíde vám to ani líp než tomu kolegovi. Plus minus to bude pro nás pro všechny na stejno. Ta typologie jenom říká, jaké to nářadí je v naší krabičce. Ale co s ním pak budete dělat? To už budete muset rozhodovat sami. Takže tohle je to něco, co cítím, že se musí tak jako vyčistit starý koberec, než začneme dělat cokoliv dalšího, abychom si ujasnili, jak to s těmi typy doopravdy je a jak to s nimi není. Co dál? Ještě další dotazy, které bývají vhodné zodpovědět nebo vyřešit na začátku tohle povídání, je takový ten vývoj. Co bylo vrozené a co se potom stalo v průběhu života? Protože jak si tady dneska budeme povídat, tak se možná doopravdy na chviličku uvidíte všude. A zase nechci, abyste měli jako takový ten schizoidní pocit, je to v pořádku. Na tom taky není nic zlého, to, že se tam budete v průběhu všude objevovat sami sobě a teď budete mít pocit, jako že teda se mnou je opravdu něco v nepořádku, protože ona říkala, že to sam tam se najdem a teď já se tam opravdu nemůžu najít. My se do nějakého toho v uvozovkách zjednodušeně řečeno čtverečku jako narodíme. Ono to není do jednoho čtverečku. Uvidíte, že ten profil, do kterého se narodíme, to sice jako je, tam ten kus je opravdu vrozený, ale to neznamená, že to jasně ukazuje na jeden čtvereček. Ukazuje to nějakým směrem. Řekněme, že ta naše směrovka někudy ukazuje, když se narodíme. Jenže teď záleží na tom. Cítíte, že když se narodíte do Itálie a když se narodíte do Stockholmu, že to nese sebou trošku něco jiného. Nejenom teplo nebo zimu, ale teď myslím i to, jaká atmosféra v té kultuře vůbec je. Jestli ta kultura je třeba otevřenější, jestli ta kultura je uzavřenější, jakým způsobem přistupuje k řádu, jakým způsobem přistupuje k morálce, jakým způsobem přistupuje úplně ke všemu. A tohle potom samozřejmě formuje tu osobnost.
Pak si jdete vystudovat nějaký obor, to vás taky ovlivní. Potom se oženíte, vdáte a máte nějaké svoje sociální okolí. 15krát změníte firmu, v které pracujete, to vás taky ovlivní. Pak se vám narodí děti, to vás definitivně ovlivní. A tohle všechno na nás v průběhu života působí. A to neznamená, že by se změnil ten náš vrozený osobnostní typ. My se s něčím tak nějak plus minus řečeno narodíme a s něčím si umřeme, ale ta podstata spočívá v tom, že ono nás to okolí hodně ovlivňuje. A je dobré maličko se v tom vyznat. Odkud tak asi jsem vyšla a co se mnou to moje prostředí provedlo. A pokud na to bude jen trošku čas, tak já o tom tady dneska budu mluvit, kde je ten rozdíl, kam nás sune to naše sociokulturní prostředí, v kterém my se momentálně nacházíme a co to s náma dělá. Proč třeba někteří lidé se na tom kříži nemůžou tak snadno najít, jak mě by se třeba na první pohled jevilo, protože s náma dělá něco to naše okolí, ta naše kultura. Tak to bývá takový druhý aspekt, na který je dobře se podívat. No a já přemýšlím, že možná to nejklíčovější už jsme pojmenovali. Poslední drobnost. Lidé se ptají, a vážně to jde poznávat? Jako opravdu se s tím dá pracovat, že člověk takhle vleze do dveří? A jako já teď řeknu, jestli přišel sangvinik nebo melancholik. Opatrně. Ano. Když vám vleze do dveří dostatečně vyhraněný jako typ osobnosti, když to bude takový ten typ blížící se hodně ty škatuly, tak v tu chvíli máte velikou naději, že máte šanci opravdu odhadnout to i během řádu vteřin. V případě, že ten člověk nebude ve své kůži, bude unavený, nebo to není dost vyhraněný typ, nebo cokoliv se děje, tak samozřejmě roste to procento, že ten člověk začne dělat chyby, respektive ten, kdo to odhaduje, že mu tam roste to procento té chybovosti. A to je to samý, kdo děláte trošku do neverbálky, tak to je to samý. Vy jste v učebnici viděli úžasný gesto, nějaký něco, takhle to tam je nafocený a teďka jste si přečetli dole pod obrázkem, cože to teda znamená. Jo, ona sedí na báru takhle, tak to je jasný, tam mě chce. Jo? Já bych tím nebyla tak jistá. Kalibrujte napřed, jestli ty gesta skutečně vychází z toho, z čeho vy si myslíte, že vychází. A jestli skutečně těch gest je tam dostatek, abychom usoudili, že to souvisí s tím, co my jsme si mysleli, že to souvisí. A reflektujte vnější prostředí, protože když je venku minus 20, bude to vypadat jinak, než když je 40 ve stínu. Tohle všechno jsou aspekty, na které potřebujeme dávat pozor. A při určování tady toho čtení z řeči těla, nebo při čtení tady té typologie, je velice důležité mít jakousi zdravou reflexi sebe sama a mít takový ten zdravý odstup od toho, ano, mně se to jeví, že tady vidím signály toho a toho, ale nejsem si tím jistá, byť na toho člověka koukám už 3/4 hodiny, nevím. Budu koukat dál a buď mi z toho něco rozumného vypadne, nebo mi z toho nevypadne nic a já konstatuju, že tentokrát jsem to nepoznala. Tohle je to nejmoudřejší, co můžete s tou typologií udělat. Určitě to chce trénink. Dneska se o tom budeme bavit a já doufám, že už jenom po tom povídání, jak se budu tady trošičku snažit tak nějak víceméně hrát, abych to trošku jako zveličila, tak vy už budete vědět, které věci hledat. Ale to neznamená, že to je na beton. To vůbec neznamená, že jako po dnešku to máme jasný. Projdeme VŠEčko a přesně víme od rektora po uklizečku všude, kdo je kdo. Takhle jednoduché to není, takhle to nefunguje. Teď vás asi všechny strašně zklamu. Bude to chtít práci, než se to naučíte. Někdo z vás už to umí, nebo už na tom dlouhodobě pracuje, tak máte náskok, někdo to uvidí dneska poprvé, tak vás čeká té práce víc, ale naučit se to může každý. Nemusíte být ani kouzelník, ani věštec, ani nic na podobné úrovni, ani nemusíte mít 3 doktoráty z psychologie na to, abyste s tou typologií mohli pracovat. Je to velice jednoduchý. Může to chytit máma od dětí, může to chytit člověk pracující v obchodě, v kanceláři, učitelka v mateřské školce, student na vysoké škole nebo kdekoliv, může se to naučit každý. Není to obtížné, jenom to chce nějakou práci jako cokoliv na světě. Čímž jsou jasně dány mantinely. A já bych vám teď ráda něco ukázala, vzhledem k tomu, že tady je ta kamera a ta mě nevezme až ven, že jo? Tak, přemýšlím, jak to zahrát, jak to udělat. Nevadí.
když mi odpustíte, že teď budu nějakou chvíli hodně, hodně, opravdu hodně přehrávat, ne protože by mě to tak strašně super bavilo, já jsem čistý cholerik, takže jako mě cokoliv, co nemá účel, nebaví vůbec, ale tohle náhodou účel má, protože chci, abyste v rámci toho, těch přehrávaných scének viděli některé prvky, které já potřebuji zveličit, aby se zafixovaly, abychom přesně věděli, o čem že se to dál budeme bavit. První totiž, na co se budeme teď zaměřovat, tedy to první, čím odstartujeme to rozpoznávání osobností, bude otázka otevřenosti a uzavřenosti. A já bych ráda, aby v té zveličené podobě jste viděli, že ti lidé k nám tyhle signály posílají víc, než se na první pohled může jevit. Tak, teď se mi právě vyklidí dveře a já bych vám ráda něco ukázala. Dobrý den, prosím vás, je tady ten kurz té komunikace? Ano. Jo. Máte to ještě volno? Můžu poprosit? Tak. Omlouvám se. Tak to byla jedna verze. Taky to takhle někdy může vypadat. Jo, to byla jedna verze. Teď zkusíme trochu jinou verzi. Že to přehrávám, takhle normálně to neprobíhá. Ale, už teď, až bude někdo vstupovat do místnosti, tak to bude mít docela těžké, zvlášť pokud přijde introvert, protože nebude chápat, proč vy se smějete a proč si ho tak blbě měříte. A teď se začne zabývat tím, kde má flek, že jo? Tohleto je přesně ta drobnost, když sedí 3-4 lidi v kanclu někde v nějakém open spaceu a tam jsou ty jedny vstupní dveře. A teďka někdo se ptá, ty ťukla někdo nebo se mi to zdálo? Tak už v tuhle chvíli si můžete být s dobrou pravděpodobností jistí, že za těma dveřma nestojí silnej vyhraněný cholerik. Ten by o sobě dal vědět, i kdyby měl obě ruce v gipsu. Takže pokud se ptáte, dá se to poznávat? Jo, dá, a nemusíte kvůli tomu rozdávat dotazníky ani vést strukturovaný pohovor. Prostě se začněme dívat. To je to první, co od nás ta typologie chce. Ona, ta typologie s tou neverbálkou, jsou docela úzce spojené. Ono už je trošku něco jiného, když přicházím a říkám, dobrý den, já jsem novák. A ono je něco jiného, když přicházím, nováková. Vidíte tam nějaký rozdíl? Je tam vidět, že jo? Je to. No, svým způsobem ono to s tím souvisí. Kolega tady měl dobrou poznámku, že jedno bylo jako víc holčička, a to druhý jako asi teda logicky k tomu víc chlapeček. Tak jo, já vám zkusím něco ukázat. Když jsme to teda naťukli, jak je to teda s tou feminní a maskulinní energií? Ona v tom roli hraje, ale nenechme se mást. Už jste někdy viděli ženu manažerského typu? Tak a teď mi povězte, jestli tohle je vyloženě jako feminní energie? Vypadá to teďka jako feminní energie, kurňa, odpoví mi někdo? Tenhle nevypadá, že jo? Co toto? Tohle vypadá jinak, že jo? Tak, a teď mi někdo řekne, no to druhý, tak by chlap v životě nestál. Tak jo, co Marek Eben?
Já? Tak, a tohle je to, co bych nerada, aby se pletlo. Kdybychom teď tady měli mužsko-ženskou komunikaci, tak by to tak trošku na první pohled opticky vypadalo, jako kdybychom se bavili o extrému cholerik oproti flegmatikovi. Protože ta mužská energie v takové té primární podobě se hodně blíží té energii cholerika. A ta feminní energie se hodně blíží té energii flegmatika. Ale ono už je to dneska tak nějak zmixováno a víte, že každý máme v sobě obojí. Každý máme v sobě i tu ženskou energii, i tu mužskou energii. Ještě se to v různých obdobích života přelívá, aby jsme tomu jako jo dodali komplikovanosti. A můžu vás ujistit, ženy choleričky jsou tak stejně, jako jsou muži flegmatici. To znamená, ano, pokud bychom měli ženskou cholerika a chlapa cholerika, existuje dobrá pravděpodobnost, že ta vyhraněnější podoba cholerika by byla spíš u toho chlapa. Ale není to podmínka nutná. Může to tak být, má to větší pravděpodobnost, že to tak asi bude, ale není to nezbytné. To znamená, kdo byste v tom hledali ještě ten mužsko-ženský aspekt, tak si to takhle řízněte na půl a bude to vypadat takto. Ale není to nezbytné. To byl dotaz nebo omyl? Jo, takže omyl. Jo. Takže tímhle způsobem bychom tam pracovali s tou mužsko-ženskou energií. Já jsem to schválně chtěla ukázat i na tom pohybu, abyste viděli, že ono se to do toho přelévá. My totiž budeme hledat u těch jednotlivých typů osobnosti nějaké typy pohybu, které budou třeba pro ty jednotlivé lidi důležité. Něco, co budeme hledat u všech těch osobností. Až se budeme bavit o té rovině výsledky a vztahy, což samozřejmě je zjednodušená rovina, vidíte, že to je zase strašně zjednodušené, není to tak, že všichni, co jsou nahoře, by byli nelidové a všichni, co jsou dole, nejsou schopní plnit úkoly. Tak to samozřejmě není. Zase, v každém z nás je od obojího, ale otázka je, co v tom našem srdíčku je takový to první, co spíná. Když třeba večer usínáme, jestli nám tou hlavou jde, jo, tak mám tohle, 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 tohle. Mám hotovo, dobrý, už vím, co teda zítra. Jo? A nebo jestli, když usínáme, tak nám jde spíš tou hlavou. Je, to bylo fajn dneska. Koho jsme to vlastně potkali? Co nám to nalhali? Jo? Přemýšlí ten člověk o tom vztahovém aspektu, jak nám bylo a kolik lidí jsme potkali z těch známých a co tenhle a co tamten a jak on to mohl myslet, když říkal, že tak to věřte cholerikovi hlavou nejde, když usíná. Jo? Tak to nefunguje. My o tom aspektu budeme určitě mluvit, ale já o něm budu mluvit až u těch jednotlivých konkrétních 4 osobností a v tuhle chvíli já se moc omlouvám, to s váma nesouvisí, byť to tak vypadá. Kolegové jsou herci, každý z nich dostane 500, až to skončí a nemůžou za to. On vám to potom nějaký dobrák poví, co jsme tady předtím řešili. Neodpustím si poznámku. Věří mi i teď ti nevěřící Tomášové, že poznat to jde? Bingo, máme odškrtnutý tenhle bod a můžeme se posunout dál. Tohle cholerici rádi slyší. Já jsem na ní půl hodiny v tramvaji. Tak ještě chvíli počkejte, já vám dovysvětlím i tohle. Tak, pojďme začít touhle dvojicí. Cholerik, flegmatik, to se jednodušeji vysvětluje. V naší kultuře určitě se to vysvětluje jednodušeji a já potom, až budeme u těch druhých dvou, vysvětlím, proč zrovna tyhle dva jsou pro nás pochopitelnější. Pojďme začít tím, že se podíváme na toho cholerika. Jo, co se týká toho obrázku. Přátelé, tak toto není. To jsem tam dala jenom proto, abyste se smáli. Ale tohle nejsou ty skutečné osobnosti. Takhle nefunguje cholerik, takhle nefunguje flegmatik. Akorát se to těm lidem zvenku tak jeví. Tak, pojďme se podívat, jak teda ty osobnosti fungují a začněme cholerikem.
nějaká otázka? Ne. Myslím. Takže jak to má cholerik? Přátelé, jasně, stručně, věcně, nemáme na to týden. Potřebujeme se tady pobavit o tom, jak ty osobnosti fungujou. U cholerika jednoduše. Orientovaný na cíl, orientovaný na výsledek, orientovaný na to, aby to fungovalo. Nesnáší, když jsou lidi nechápaví a crcají se s každou kravinou. To je fakt peklo. Jako, já chápu, že jsou ty tažný a ty chovný. Jak komunikovat s cholerikem? Prosím vás, nezdržujte ho. To stačí jako pro komunikaci s cholerikem, kdybyste si nic jiného nepamatovali z dneška, což je realita většiny zde přítomných. Tak prosím vás, hlavně choleriky nezdržujte. A já vás teď chci uklidnit. Takhle nevypadá každý cholerik. Takhle nevypadá každý. Tak to vypadá hrubá prvotní neotesaná verze cholerika. Každý z těch typů osobnosti má nějaký svůj osobní rozvoj. No konec konců každý z nás, jak jsme tady, jsme na cestě. Každý z nás se učí. Není to tak, jako že přicházíme na ten svět už hotový a už jako jenom se jdeme jako převzvést do světel reflektorů, jak jsme skvělé osobnosti. My celý život ten svůj charakter budujeme. A uvidíte, že každý z těch čtyř umí být neuvěřitelně nesnesitelný, když je to ještě taková ta hrubá neotesaná verze. Každý z nás potřebuje na tom svém charakteru napřed zapracovat, aby to k něčemu trošičku vypadalo. A to samozřejmě čeká i choleriky. Takže kde je ten jejich balíček toho dobrého a kde je ten jejich balíček těch průšvihů, s kterými se musí v životě potýkat? Nejlepší stránky cholerika jsou to, že cholerik je opravdu akční typ. Uvidíte to na jakémkoliv pohybu. Myslíš, že bych mohla mít prosbu? Venku je židle a já bych ji potřebovala. Děkuju, děkuju moc. Cholerik má všechen typ pohybu, takový jako, možná to znáte od sportovců, jo? Takový jako nachystaný do akce. Jo? On je připravený, jako cholerika málo kdy uvidíte, že by jako stál takhle. Vidíte, jak se z tohohle debilně startuje? Děkuju, děkuju moc. Cholerik potřebuje startovat rychle. To znamená, cholerik má tendenci i stát, i sedět, i cokoliv, tak, aby z toho bylo možné startovat velmi rychle. Takže až budete mít cholerika na jednání někde, jo, očekávejte, že bude sedět třeba až ve startovních blocích. Tady ten stůl, tady má ty materiály, nečeká na to kafe, co ta asistentka nese, protože on tam není kvůli kafi, on tam přišel jednat. Protože z tohohle se nejrychleji vstává. Tam je taková ta akční energie. To znamená, u cholerika čekejte, že bude mít víc takovou tu tendenci jako tak co je, tak bude něco, nebude něco, tak dobře, o co jde, co to je, proč to je, jak to je, nasypte to sem, zvážíme to a řekneme, jo, ne, a jdem dom. Znáte někdo někoho takovýho ve svém okolí? Jo. Výborně. Tak to je ono. Ty nejsilnější stránky choleriků, kromě toho, že jdou velice rychle do akce, je to, že tohle jsou lidé stvoření pro krizi. Oni se s tím jako moc nematlají. Jako pokud se ptáte s čím, tak se vším se moc nematlají. Všecko, aby to bylo bum, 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 bum. Nebo ještě rychlejší případně. Cholerici jsou tohoto typu jako akční lidi. On si sám po cestě někde zlomí kotník, ale bafne ty druhý dva, co se příliš plíží a s tím zlomeným kotníkem je dotáhne do cílové stanice, protože mu přijde, jakože to nemá odpich. A vy se smějete, protože předpokládám, poznáváte ty své známé okolí nebo někteří i sebe v tom možná vidíte. Cholerik, ten bude směřovat na tu efektivitu, jo? Aby ty věci byly, aby teda se na tom makalo a nenechají nikoho sednout. Kdo máte doma některého z rodičů cholerika, tak ještě teď dospáváte deficit dětství. Já to taky znám z domu. Se sedlo na kafíčko, že jo, sobota odpoledne. Já jsem z Moravy, že jo.
tam se sedlo na kafíčko, dortíček. A mamka říká, že jdeme hnedka posekat zahradu. Tak jsme nachystaný, protože cholerik zavel, že se jde sekat zahrada. Tak to máme dosekaný, všichni jsme živí. A jak dosedáme, tak mamka říká, že doprala pračka. Tak je potřeba, že ho zase jako mít pověsit to prádlo. A takhle to probíhá neustále. Cholerik vás nenechá sedět. Tak. To jsou lidi, kteří budou vždycky volat do akce. To budou vždycky takový to, jak to znáte, možná tu scénu z toho Patriota. Jde, bere tu vlajku, zvedá to a táhne, kdyby tam měl táhnout sám, ale on ví, že se někteří přidají. A to je to, proč ty cholerici bývali často vojevůdci. Oni totiž moc nekoukají doleva, moc nekoukají doprava a prostě jdou. Tak a teď jsme přesně na tom pomezí mezi tím dobrým balíčkem a mezi tím špatným balíčkem. Každá dobrá vlastnost přivedená do svého extrému se stává průšvihem. Ty cholerici jsou akční. Oni se brilantně rychle rozhodujou. Nekoukaj vlevo, nekoukaj vpravo, prostě jednaj. Co se stane, když tuto vlastnost přivedete do extrému? Stane se z toho zbrklost. Stane se z toho totální chaos, stane se z toho neřízená střela. A to se týká drtivé většiny choleriků, takže tohle je jejich životní boj. Trošičku se zastavit, trošičku povolit ty napjatý ramena, protože oni jak jsou v těch startovních blocích, tak tam ty trapezy jsou skoro furt zatuhlí. Jo. Takže potřebují povolit ty ramena, trochu se uvolnit, ale tohle jim hlavně nikdy neříkejte. Mohlo by to být taky to úplně poslední, co v životě řeknete. Cholerik není zrovna dvakrát empatický tvor. On se neptá na tom pochodňáku, a nebolí tě už nohy, nemáš hlad. Tohle to není cholerik. Musel by to hrát a to by mu dlouho nevydrželo, hlavně ho to nebaví. To je jedno, že ho bolí nohy, tak jsme řekli, že na pustevnách ve tři ta kurňa jdeme, ne? Tak věděl, do čeho jde, tak co dělá fóry. Cholerik zařídí, aby na ty pustevny prostě nějak došli. Když tak je tam donese v zubech ty lidi. Jejich účel na světě je proto, aby posunovali věci směrem k tomu dění. Oni jsou tu proto, aby řešili průšvihy, bleskově se rozhodovali v krizích, ale prosím, nemějte tady tomuto plemeni za zlé, že zrovna dvakrát jako nebudou vypadat jako pečovatelské lásky plné typy. No to nebudou, ono jim ten rozměr uniká. A pokud si někdy budete říkat, tyhle, on je opravdu takový necitelnej, on není necitelný, jemu nedochází, že by měl být jakýkoliv jiný. Prostě ten rozměr tam není. To není jako, že se rozhoduje, budu empatický nebo budu necitelný. Líbí se mi necitelný, tak já budu. Prostě ten druhý rozměr toho, budu empatický, tam není. Když není, není kde vzít. Nemůžete chtít, aby žaba lítala. To by bylo marné očekávání. Nečekejte, že cholerik bude matka Tereza. Mimochodem, matka Tereza byla cholerik, když jsme u toho. Jak jinak by dala dohromady 2000 jeptišek, 10 000 dobrovolníků, stovky hospiců a já nevím čeho všeho. Ale nesměla promluvit. Ona sice vždycky začala v lásce v Kristu, ale pak pourážela všecko, co se dělo v místnosti. Jedním vytkla, že se nedostatečně starají o starý rodiče, druhým vytkla potraty, třetím vytkla nevím co. Nezůstala nic suchá a oko bez slzy v celé místnosti, protože matka Tereza byla cholerik jak blázen. Ale kdo by to do té drobné modrobílé jeptišky řekl? Že jo? Řekli by to do ní její výsledky. Protože ta, čeho se rafla, to dotáhla. Ne ve smyslu, že by cholerici byli dotahovači, ale zakousla se jak bulldog a prostě šla. A to je typické pro choleriky. Tohle, když si o nich zafixujete, bude se vám s nimi líp jednat, protože budete rozumět tomu rozměru. Oni na vás nejsou zlí, protože by na vás chtěli být zlí. Oni si totiž neuvědomili, že jsou na vás zlí. Takže když na vás třeba křičí, prosím tě, to si to nemůžeš zkontrolovat, tak to byl v podstatě láskyplný výrok. A kdo máte doma silného cholerika, to neznamená, že jako ten cholerik by na sobě neměl dělat, ale to musíme všichni, to je jasný.
Ale pokud vy jste na té druhé straně a máte soužít s cholerikem, zkuste pochopit tu jeho rétoriku. Když po sobě dva cholerici řvou jak psi, tak si povídají. A na vašem místě bych tam nalezla, pokud nejste sami taky cholerik. Proto oni mezi sebou velmi dobře vyjdou nebo se zabijou, ale z ani jednoho nedělají velkou jako aféru. Pokud vám někdy přišlo divný, že jste třeba viděli nebo byli jako přes třetího svědkem nějaký aféry typu finanční ředitel a obchodní ředitel vaší firmy se spolu zdořvali jak psi a za 20 minut spolu seděli v kantýně a celá firma tam chodila se jako dívat a přemýšleli, tak mají se rádi, nemají se rádi, hrajou to na nás, co teda je, jak to teda je. Co byste tipli, jak to teda je? No hlavně jim to úplně jedno. Oni takový rozměr, jako jestli se mají rádi nebo nemají rádi, naprosto neřeší. Oni jsou tam pro biznis a ne proto, aby si skákali kolem krku. Takže jim je jedno, jestli se mají rádi. Tuto otázku si pravděpodobně ještě nepoložili. Oni se musí dořvat, když jde o kauzu. A teď už si to vyříkali, tak co by spolu nešli na oběd, ne? Hotovo, spadla klec a jedeme dál. Takhle se ta emoce změní a můžeme si povídat. Což neplatí, až tam do toho posadíme našeho flegmatika. Takže teď se podíváme, jak ta hra pokračuje, když tam hraje roli ještě flegmatik. Vy už něco anticipujete, že jo? Dopředu jako předjímáte. Tak já se vynasnažím nezničit ten zvukový záznam. Tam je zima, že jo? Já mám dvě, tak já se s váma rozdělím, jo? Že já se rozdělím, protože mě je jasný, že tady je hrozná zima od té klimatizace a mě je jasný, že to... Že takových lidí tady, že jo? Oni se to takhle sejdu. Není, no. Můžu tam. No co čekáte? Jako jestli čekáte od flegmatika něco dalšího, tak nečekejte. Flegmatici jsou mírotvorci. To je skupina lidí, kteří zachraňují tento svět před větším množstvím světových válek. Tak jako ten cholerik byl na to řešení těch krizí, tak ten flegmatik je tu proto... Ještě chviličku si to nechte. Jo, horko, aha, tak to chápu. Jo. A ten flegmatik je tady proto, že to je taková ta bytost starající se o druhé. On o ně pečuje. On na ty druhý myslí, on s nima soucítí. Jeho jako první napadne, jestli někoho nebolej nohy a jestli někdo nemá po cestě hlad na ty pustevny. A to je on, kdo se rozdělí o bábovku, zatímco cholerik chopí někoho do zubů a vleče ho směrem k pustevnám. Tak to je ten flegmatik, který se stará o to, aby tam ty lidi neumrzli po cestě. Protože hlavní dominantou flegmatika je to, že je schopný tam, kde je nějaký ruch, tam, kde je nějaké emoční napětí, aniž by cokoliv dělal, to je podstatné slovo tady, to je podstatná část věci, aniž by cokoliv dělal, tak prostě zařizuje, že se to tam všechno sklidní. To jsou lidé, kteří přijdou do místnosti a sklidní napjatou atmosféru, aniž by tam museli pronášet projev. Oni prostě jsou. To je jejich největší podstata. Oni prostě jsou. A tím, že jsou, tak přinesou ten svůj klid tam, kam vlezou. Oni proto nemusí nic moc extra dělat. A protože to není spojeno s bezprostřední aktivitou, že jako oni to neokecávají, oni to nezařizují konáním,
Tak pro ty lidi venku, kteří nerozumí tomu přínosu flegmatiku, je jednoduchý, že se to jeví tak, jakože tyhle nic nedělá. Tak se to může zvenku jevit. Ale realita je jiná. Ve firemních týmech to poznáte raz, dva. Když tam máte flegmatika, tak on zařizuje, že takový ty třenice a bouře mezi těmi ostatními osobnostními typy se tak nějak jako rozplývají. A nikdo o něm neví. Mají pocit, že ho tam platí zbytečně, tak ho vyhodí. A pak zjistí, jaký to byl průšvih, protože oni si všimnou, že tam není, až tam není, ale to je průšvih. Protože tenhle člověk tím nenápadným způsobem zařizoval, že to fungovalo. A flegmatici rádi sami o sobě, když poznají svůj osobnostní typ a poznají jeho výhody, říkají, jak by se vůbec mohlo někomu chtít být něco jiného. Chcete vidět opravdový rozdíl tady na půdě VŠE, kde uvidíte ty největší koncentráty, kde jsou extrémní cholerici a extrémní flegmatici? Běžte se podívat, až se budou zadávat diplomky. Ještě za mě to bylo tak, že tam třeba jako takový přednávrhy koloval papír s tématama. Jenom tak jako takový ty přednávrhy, takový ten první nástřel, o čem by se třeba u kterého toho člověka dalo psát. A já jsem viděla, co se děje s těma lidma, kteří do toho koukají. Stojí tam ty cholerici a jejich oko vysloveně hledá nejtěžší téma, který tam je. Nebo kdyby na to aspoň nebyla žádná literatura. Nebo něco. Nebo těžký výzkum. Jo, musí to být výzva, protože jinak jako nemá důvod to psát. Jako když mu dáte vývoj inflace mezi lety 2003-2013, ten vám u toho chcípne, rozhodně to nebude psát. A teď tam přijde flegmatik. Dívá se do stejného návrhu témat a v duchu mu jde hlavou, jak ty lidi si berou ty témata, na který nejsou ty matroše. A říká si, proboha, proč to dělají? Jaké jste si vybrala vy, když o sobě prohlašujete, že jste cholerik? Taky takové nějaké... Přesně takové. Nepřátelská převzetí na českém kapitálovém trhu. V té době jsem se tomu zas až tolik nevěnovala. Jako nemyslím ty diplomce, ty jsem se snažila trochu se jako věnovat. Ale ty typologii zpětně jsem si uvědomila, jako která ta část mě volala, abych jako aspoň něco takového. Jo? A aspoň to napsat trochu, aby jako to zbudilo, až se tam budeme bavit s tou komisí. Musí to tam něco zbudit. Jo? Já si tam nemůžu to nechat jenom odškrtnout, to bych nepřežila. Jo? Teď zpátky k flegmatikovi. Flegmatik má jeden dar od Boha. Oni si nic nedokazujou. To bych chtěla na 10 minut v životě zažít. To musí být úžasný klid duše. Flegmatik prostě je. On si chce užít to, co je, nedělá z toho kovbojku, nemá rád světla reflektorů v žádné podobě, nepotřebuje potlesk před nastoupenou jednotkou, kdyby mu radši třeba kanclu řekli, jo, seš dobrý, tak by byl mnohem šťastnější, než když mu chtějí zatleskat někde na firemním večírku, že je nejlepší obchodník, tak tam z toho leze později a dostane střevní chřipku a nepřijde tam, protože tomu není příjemný. Jo? Flegmatici jsou lidi, kteří ten hlavní přínos nesou v tom klidu, v diplomatické komunikaci. Tak a teď jsme zase na tom pomezí mezi dobrým a špatným. Když jsem doteď mluvila o tom, že ten flegmatik je doslova do písmene požehnání. Lidi ho mají rádi, nikoho nenaštve, nikoho neurazí. Tak má vůbec takový člověk nějaký chyby? Máte někdo v okolí flegmatika? Jo? Takže už víte jaký. Většina těch choleriků, co tady jsou, budou mít doma s velikou pravděpodobností flegmatika a naopak. Neříkám, že je to stoprocentní pravidlo, ale ty páry se jako kdyby vybírají přes kříž. Neplatí to na 100%, ale kdybyste měla dotaz, tak já doma 13 let jednoho mám, toho flegmatika. A já vím, jaký mají chyby. To krásné na nich je, že i kdyby se okolo hroutil svět, tak s nima to nehne. To nejhorší na nich je, že kdyby se okolo hroutil svět, s nima to nehne.
To jsou dvě strany téže mince. Měla jsem jednou na kurzu paní. Evidentně cholerička a podle popisu její manžel byl skutečně jako taky ten flegmatik. A ona jeden moment začínala a mluvila o něm a říkala, to je báječný člověk, já jsem si našla fakt jako anděla. On se tak s každým dohodne, není hnusnej na nikoho, on je prostě zlatej. A i když třeba ta souseda, ta tam dělá věc, já už bych jí zabila. Ale on se s ní na všem domluví, s ním prostě nic nehne. 20 minut uteklo, paní vypráví o něčem úplně jiným. Říká, já bych ho zabila chvílema. Já bych ho zabila. Já řeknu tak nebo tak, s ním nic nehne. To je ono. To z toho flegmatika jako vyndat nemůžete. To si musíte vybrat, jestli chcete flegmatika nebo nechcete, ale nemůžete si z něj vzít, že jako s ním nic nehne, když bude zlé, ale až ho budete chtít motivovat, takže s ním jako hnete. No prostě jako motivovat flegmatika, to je váš trénink trpělivosti. A všichni ty extroverti se to potřebují naučit, proto jste dostali ty flegmatiky do cesty, abyste pochopili, že takhle rychle to nebude. Představte si teď úplně čerstvá zkušenost. Máme vyčištěný, vymalovaný sklep. A když můj drahý, který to měl na starosti, zavíral ten sklep, když se jako přišel tak skromně pochlubit, jenom tak, jako aby se zeptal, jestli tu bednu sem nebo sem. Vlastně to bylo jedno, šel mi ukázat ten sklep, že jo. Tak když tam stál u té petlice a už to jako zacvakával, tak říká, no vidíš, já to nakonec udělám. Nemusíš mi to každý půl roku připomínat. A mě skoro slzy tekly z očí, protože jsem si uvědomila, tak to máš pravdu. O tom sklepě mluvíme takový dobrý 3 roky a už je to hotovo. Jo? Udělala jsem mnoho zkušeností, co se týká komunikace s flegmatikem a nabízím vám je ke zvážení. Na flegmatika nefunguje nátlak. Žádný. Je jedno, jak důrazně věc vyslovíte, respektive tam je ta přímá úměra přesně naopak. Čím důrazněji věc vyslovíte, tím menší je šance, že se věci stanou podle vás. Takže když jsem chodila vždycky okolo toho modrýho pytle s odpadkama, co máme před dveřma u bytu, a máme to rozdělený tak, že já chodím do práce na tu stranu, kde ty popelnice nejsou a on chodí pro auto tam, kde je to přímo u těch popelnic. Takže jako já to pouklízím, všecko mu to tam nachystám a on to má takhle bafnout, až odemyká to auto, tak takhle otevře popelnici, hodí to tam, zavře a odjíždí. Tak jsem vždycky kvetla, když už to tam bylo 3., 4. den, protože on zapomněl. Asi si nevšim, když mu to tam stojí na tom prahu. A já jsem každý den zvyšovala intenzitu, jakou jsem to připomínala. A pak jsem pochopila, že čím víc zvýším intenzitu, tím víc zvyšuju pravděpodobnost, že to tam druhý den zase najdu. A tu lekci jsem dostala, až to jsme byli tak spolu takových dobrých 6-7 let, což už jako člověk by řekl, že to už bylo dlouho. Tak mi vyprávěl příběh o tom, jak ho maminka vždycky volala vynést koš. A to já jsem poslouchala, protože tam jsem ucítila jakousi naději, co se týká motivace. A ta maminka to bohužel taky dělala blbě, ale i blbý příklad je pro mě jako dobrý příklad. Taky se poučím, jak se to nedělá. A on říkal, že jako děcko, jak hrával ty hry, tak seděl u toho kompu a hrál ty hry. A ta maminka volala z kuchyně. Marťo, s košem a hned! A on říkal, kdyby mi to řekla Mile, tak bych šel. Chápete v tom tu obrovskou logiku? Kdyby mu to řekla Mile, kdybych já mu to s tím košem řekla Mile, tak i když je takovejhle marast prší a on přišel z práce a už se slíknul,
tak si znova oblíkne zas ty tepláky a ty boty a jde s tím košem teď hned okamžitě. Protože reaguje na přívětivý tón. Na ostrý tón nereaguje vůbec. A kdo jste tady cholerik, tak teďka jako máte pocit, že vám to musí jako překodovávat všecko, co máte v hlavě, kdy nastaveno. Protože logika cholerika, tedy tak, jak jeho mozek byl od přírody nastaven, je, kde nepomůže síla, pomůže větší síla. Nestačilo zařvat, zařvu víc. Tam není spoj, který by říkal, že jako když někdo nereagoval na zařvání, že by mohl zareagovat na milý tón, a k čemu je to dobré? Milý tón, kdyby to řekla mile, co to je za logiku? To je logika emocí, to je logika srdce. A v tom má tu svoji dominantu flegmatik a tam nemá svou dominantu cholerik. Cholerik má svou dominantu v rozhodnosti a tam nemá svou dominantu flegmatik. To je bolest, kterou ty flegmatici v tomhle světě mají, protože po nich všichni furt chtějí, aby se o něčem rozhodovali. A to jako zrovna není to pravé ořechové. Byla na kurzu paní a vyprávěla o její milující manželovi, který jí chce udělat radost. A tak přebudovává, aby jako z toho ona měla radost, kuchyni, aby to tam měla pěkný, že už jako měli starou a tohle, tak jako ať ona má tu svou kuchyni. A teď jí vláčí po všech těch mauhausech a kikách a skontech a furt se ptá, takovýhle žičky nebo takový, a takovou linku nebo takovou, a takovýhle rukojeti nebo takovýhle. A ona říká, zlatý komunisti byli dvě linky, já jsem měla hned vybráno. Flegmatik nesnáší výběr. Jemu to nedělá dobře, jemu je to jedno, prosím vás. A teďka to myslím vážně. Ty flegmatici tu věcnou rovinu tak neprožívají. Vzpomeňte na ten kříž, dole bylo napsáno vztahy. A ještě ke všemu otočení dovnitř. Jim je jedno ve finále, jestli budou jíst kuře, nebo špenát, nebo špagety. Hlavně, ať se to jí v klidu. A tomu cholerikovi zase úplně jedno, jestli se to jí v klidu nebo ne v klidu. Špenát nežere, tak chce kuře nebo špagety. On si to svý prosadí. A nějakou rovinu klidu nebo neklidu tomu zase jako žili netrhá. On tu rovinu moc nevnímá, tak je mu to jedno. A tomu flegmatikovi zase úplně jedno, jestli to budou ty špagety nebo to kuře. Hlavně, ať se u toho nenatahujem. Tak, a teďka, kdo jste tu cholerik, vzpomeňte si, kolikrát jste nutili do výběru ty flegmatiky okolo vás. Tak si vyber, tak kafe nebo čaj, je tak strašně těžký se rozhodnout. Já. Které části věty kafe nebo čaj si nerozuměl? Je moje oblíbená. Jenže u toho flegmatika to probíhá zhruba takto. Kdyby mohl to reflektovat ven, což nemůže, protože tam je ta strana té uzavřenosti, tam to všecko probíhá jako intra, tam je to vevnitř, tak tam se odehrává tohle, že já řvu z té kuchyně kafe nebo čaj. A on přemýšlí, já bych si s ní to kafe dal, ale kolik ona je vlastně hodin? Ježiši Kriste! No tak to si dám kafe a neusnu, že jo? Kolik já vlastně zítra stávám? Jo, počkej, teď mi jedem na tu služebku. Oni pro mě přijedou až v 9, tak já si s ní to kafe dám. Jenže mezi tím já už zvu, prosím tě, ty než se rozmyslíš, mě tam zavře voda. A on je z toho nešťastný, protože on se snaží udělat to všechno nejlíp, jak může. A nerozumí tomu, jak někdo může pálit kafe, čaj. Co by udělal ten pravověrný cholerik? No ten by vypálil, jasně, dej mi kafe. Teď by to vypil, tak, a teď neusnu. Čin tam bývá rychlejší než myšlenka. Už tam poznáváte tu realitu všedního dne,
takový to maso s bramborem, jak to potom vypadá, až tyhle ty dva uzavřou sňatek? No to je totiž ta finta. To, co je k sobě na začátku přitahovalo, se potom stane tím nepřekonatelným problémem a důvodem k rozvodu. To jsou ty stejné věci. Víš, on je tak milej, on se nehádá, já ho obdivuju, jak je klidný, já bych ho zabila, že se na ní nehne. Normálně on přijde, plácne sebou a je v klidu, že jo. To jsou ty stejné věci. A on přijde a říká, víš co, ona byla taková aktivní, taková, víš, jako něco, víš, jak ona se tak dokázala rozhodovat toto. Je nesnesitelná. Furt mě do ničeho nutí. Furt otravuje, furt chce, abych něco dělal. Já se z ní zblázním. Proč ta nemůže být chvíli v klidu? Ty stejné důvody, které je na sobě přitahovaly na začátku, je přivádí do bezvědomí po relativně krátké době. A teď nastupuje znalost typologie, která je schopná snížit rozvodovost. Protože vám vysvětlí, že váš drahý a vaše drahá se nezmění. A jediné, co s tím musíte udělat, je pochopit to. Čím lépe pochopíte, jak ty povahy fungují, tím víc vystřízlivíte vůči typickým chybám, které lidi dělají. Teďka zabředneme trošičku dál a pak se podíváme na tu druhou dvojici, na toho sangvinika s melancholikem. Ale to, do čeho teď zabředneme, do té hloubky, to je trošku to fungování v těch vztazích. Slyšeli jste už někdy o tom, že ve vztazích je potřeba tolerance? Kdo už to někdy slyšel? Jo, půl místnosti. A kdo jste se nehlásili, tak poprosím sousedy, vzbuďte je. Já vím, že už je spoustu hodin. Co se týká tady té tolerance, já teď nechci, abych promluvila jako nějaký kacíř, ale podstata spočívá v tom, že my si někdy trošičku zaměňujeme toleranci s tím pasivním utrpením. My jako máme pocit, že tolerance ve skutečnosti znamená, že jako jestli chceš udržet dobrý manželství nebo jakýkoliv partnerský svazek, to může být i v práci, zatni zuby a vydrž. Takhle to nefunguje. Ten smysl je v tom, že ve chvíli, kdy my se snažíme jako nenávidím tuhle jeho vlastnost, nejradši bych ho zabila, ale babička říkala, že mám být trpělivá, tak já budu. To je jedno, jestli vám ta trpělivost vydrží 2 měsíce, 2 roky, 20 let. Dříve či později ta energie, která je takhle zadržená, prostě musí ven a bude to velký výbuch a budou to velký hádky a budou to velký ošklivý rozchody a to je škoda a je to zbytečný a zadělali jsme si na to tou hloupou formou nepochopení toho, jak je to s tou tolerancí. Totiž tolerance je málo. On mě štve tím, jak nic nedělá. Ale já to budu tolerovat. Říkali to v poradně. Dokud mě to štve, tak je to blbě. Já potřebuji porozumět a v tu chvíli mě ta věc přestane štvát. Pokud pochopím, že když se ptám kafe nebo čaj a on neodpovídá ještě další 2 minuty, tak to není proto, že by mě neslyšel a že mám zařvat znovu a silněji. Není to proto, že by mě ignoroval a už mě neměl rád. On prostě zvažuje, jestli jo nebo ne. A fakt, že můj mozek tam šoupne, jasně, dej mi kafe a pak neusnu. Tak to, že můj mozek to takhle interpretuje, vůbec neznamená, že jeho mozek to takhle interpretuje. Jeho mozek má prostě úplně jiný proces, který tam probíhá. A já, když mu rozumím, tak to není tak štverně, už se vymáčkni, ježišmarja. A ne, dám mu ještě 10 vteřin. Cítíte, jaký je rozdíl mezi tolerovat a pochopit? Když rozumím tomu, že žába nelítá, přestanu být frustrovaná po zbytek života, že mi intenzivní trénink na žábě, jaký se snažím různými cvičeními přimět k létání, tak přestanu být frustrovaná, že mi žába stále ještě nelétá. A přestanu se uchylovat k metodám, že ji naučím lítat takto. Smysl spočívá v pochopit, kdo lítá, kdo plave, kdo chodí, kdo skáče, kdo šplhá, kdo běhá. Tady je to jednodušší, tady máme tyhle ty 4 typy. Tedy smysl je v tom
porozumím těm procesům a když jim rozumím zatraceně dobře, tak jsem schopná zařídit, že některé procesy pak proběhnou třeba rychlejc. Když jim rozumím hodně dobře, tak půjdu i naproti. Ale takový to jako jenom vydržať. Znamená, že jsem ještě nepochopila vůbec nic. Budu do konce života leda frustrovaná, on bude frustrovaný a rozpadne se nám partnerství. Je to zbytečný a je to škoda. Vy jste měl dotaz, že jo? Co když to čeká na tu odpověď, prostě rozvládám? Smím být úplně jako brutálně drsná? Smím? Jo, tenhle typ člověka to vydrží, takže můžu. Jo. A proč se sakra ptáte? Já si to můžete říct. Ve finále, my se totiž jako snažíme být kolikrát jako strašně dobrý. My si jako hrajeme na... Teď je tady ta doba... kdy budeme všichni jako ty empatický, ale já to nedávám, ale budu, protože personalista říkal, že je to moc důležitá vlastnost. A já si v tu chvíli neuvědomuju, že sebe tejrám jeho tejrám. On nechce volit a já nechci čekat. Ale někdo nám vysvětlil, že takhle se to dělá, tak jdeme hrát takovýto divadýlko, že já se teda lásky plně zeptám, jestli chce kafičko nebo čajček, ty bláho, zaleju mu pytlík s čajem, hotovo. On je rád, že dostane pytlík s čajem. Kdyby ho nechtěl, tak ho nevypije. Chápete, proč my si někdy nadrobíme nesmyslný, zbytečný jako trable a trápení? Protože my hrajeme takový jako sociální hry. Chcete vidět jiný, aby to docvaklo krásně? A nezouvejte se, ne, teď vám našlapem a nezouvejte se, my stejně nemáme vytřeno. Ne, já vám tady nemůžu chodit v botech. A tahle hra se teďka bude hrát čtyřikrát, než oni teda si nechají ty bagančata a půjdou do obyváku a tam ty je pak pomluví, že jim ta vlezli v botech. Vidíte, jak je to úchylný? Žádná férovost, žádná opravdovost, prostě jsme se naučili hrát tu sociální hru. Dejte tomu pár set let a taky z toho vystřízlivíme. S bábovkou. A tak si vemte, ne, už jsme měli, a tak si vemte, teď jsme to pekli pro vás a ne, budu tlustá. A teď to musí celý proběhnout tak 5x, 6x, než on tak teda jo, ale jenom aby jsme neurazili. Celou dobu si to chce vzít, celou dobu na to čumí. Ale bude tady dělat jako ofrněnou žen, jako ne. Protože se to tak jako má, aby jsme vypadali jako zdvořilé. Já se těším, až z tohle toho jednou postupně lidi začnou střízlivět. Všimněte si, že čím zralejší osobnost, tím míň hraje hry. Čím vyzrálejší osobnost, tím opravdovější a otevřenější komunikaci má. Když říká ano, myslí ano, když říká ne, myslí daleko spíš ne. A nejsou to takový tak jako... Ano, aby si mysleli, jako, že tohle, ale ve skutečnosti je to něco jiného. Víte? Tohle ti myslím. Pokud ten cholerik nechce čekat na rozhodnutí druhého, má ještě tu možnost, že když vaří to kafe nebo čaj, tak to prostě uvaří. A když ten druhý to nechce, tak to nevypije. A teď, fígl. Flegmatici nejsou v žádném případě slabé osobnosti. Flegmatik má sílu jako prase. On si totiž je schopný svoje prosadit. Akorát to dělá jinak než cholerik. Cholerik si umí svoje prosadit, flegmatik si umí svoje prosadit. A to, že každý používá jiné metody, neznamená, že jeden by byl slabší, druhý silnější. Jedno je cesta prorážení zavřených dveří. Je jedno, jak jsou dveře silné, pokud je třeba skrze ně projít, cholerik jde. A protože on má takovou tu sílu a průraznost, tak on projde. Ať to stojí, co to stojí. Jak tam stojí ten Churchill? Nikdy, nikdy, nikdy se nevzdávejte. On je cholerik. On začne mluvit o tom, že tam bude krev, slzy a pot, ale dá to. To je cholerik. Jak projde skrze ty dveře flegmatik? Nějaký nápad?
Prosím. Zaťuká, počká, až někdo otevře. Hlavně flegmatik, když se dívá na ty dveře, tak se dívá i okolo a pak zjistí, že do stejné místnosti ještě vedou troje otevřené. Tak tam půjde. Flegmatik funguje jako voda. Cholerik funguje jako oheň. Obojí může být funkční za určitých podmínek, ale důležité je rozumět jejich stylu komunikace. Kde dělají v komunikaci flegmatici největší chybu? No v tom, že nekomunikují. On ví, že ten čaj si nedá, ale neřekl to. Tak ten čaj na tom stolečku stojí. A stojí. A stojí. A ještě vám poděkoval, když jste ho dones. Takže vám nedává sebe menší šanci pochopit, že čaj nechcete. Příště mu ho uvaříte, zase on ho tam zase nechá stát. Protože není boha, který by ho donutil to vypít, když nechce. Co když se ten cholerik rozhodne, on ten čaj nechtěl, tak mu ho neuvařím. No tak nebude uvařený čaj. Není to nejsnažší verze? Oni totiž ty cholerici dělají jednu věc, která je zase jejich oblíbená chyba v komunikaci. Oni to musí všem naorganizovat. Takže když se řeklo, že teď budeme všichni pít kafe a čaj, tak má málou šanci někdo se z toho vyzout. Jo? Teď jdeme všichni být nadšený pro tenhle projekt a teď jdeme všichni pracovat na zahrádce a teď jdeme všichni si dát kafičko a to je jedno, že ho nepiješ, protože jsem řekla. Z tohoto pohledu všimne si ten cholerik, že ten flegmatik vůbec nevypil ten čaj. No vynadá mu, až to tam druhý den najde. Právě zajímalo, jestli on to nevyleje a není v klidu, že to příště hodí ten čaj znova, protože už neví, že předtím bylo něco takového, nebo jestli naopak to tak, jak jste řekla. Čím zralejší osobnost, a to platí u všech čtyř, tím víc začne ohlažovat svoje ostré hrany a budovat ty dobré stránky. To znamená, i ten drsný prudký cholerik, který na první pohled může působit, jakože má povahu dlažební kostky, tak najednou může začít být empatický. Tenhle člověk se může naučit být velmi pozorný a všímavý. Bude ho to stát víc síly, než to stojí flegmatika, protože flegmatik se s tím narodil. Ale zase zralá osobnost flegmatika se naučí rozhodovat se a vybírat si z velkého počtu možností a naučí se postavit čelem i nepříjemným sdělením, které musí těm druhým říct. Já ten čaj nechci. Což ten člověk na počátku té svojí cesty, ten flegmatik, úplně neudělá. To znamená, když si to představíte jako posun, tak ten cholerik se vlastně stává empatickým, jako by se přibližoval k tomu flegmatikovi a ten flegmatik zase se na té křivce jako by přibližuje tomu cholerikovi. A v tom je vlastně ta finta té typologie, protože kdybychom teď tady skončili tím, že ještě probereme ty druhý dva a řekneme si tak a to je vše, přátelé, s čím jste přišli, s tím odejdete a mějte se dobře. To by bylo málo. Ten smysl spočívá právě v tom, na co jste narážel. Vlastně ten člověk, i kdyby si toho na začátku třeba nevšiml, že je velmi málo pozorný, tak on může budovat tu pozornost. A když se někdo ptá třeba, jestli mužská energie je lepší nebo ženská, nebo která z těch čtyř energií, tak já jsem viděla u jednoho lektora úžasný moment. On takhle šel po místnosti a říkal, podívejte se, přátelé, já chodím. A já jsem si říkala, ty vole, co bych to stalo peněz za tohleto. Ale on k tomu měl něco, co bylo moc zajímavé. On takhle ukazoval, jak chodí. A pak takhle jako sebral jednu nohu pro něj, to bylo snažší, neměl podpatky. A říká, tak a teď se podívejte. Sebral jsem si 50% zdrojů. Klesl mi výkon pouze na 50%, nebo je to dramaticky horší? No je to dramaticky horší, že jste sedřený jak tohle. Moc. Dlouho to nevydržíte a v tom je ta finta. Nejlíp to chodí, když je to optimálně zatížený, 50 na 50, jak začnu nakulhávat. Tak to přestane být zábava a přestává mi to dávat optimální výkon. Takhle funguje mozek, takhle funguje mužsko-ženská energie. Takhle funguje ten kvadrant těch čtyř. Každý má co dát,
žádný nenabral lepší karty, pokud nepochopíme, jak jsou všechny ty čtyři esence vzácné, tak budeme věčně věku kulhat. Flegmatici si myslí, že jsou lepší než cholerici, protože tolik nevyšilujou. Cholerici jsou přesvědčeni, že jsou vůbec ze všech nejlepší. Jo? Sangvinici si myslí to samý, že na dně není. A melancholik ví bezpečně, že on je rozhodně ten nejlepší. To ví všichni. Každý to ví po svém. A je to všechno blbost. Čím víc zmoudří ten člověk, tím víc pochopí, že nemá všechno. Že je to právě o tom, aby se naučil od těch ostatních, co mu chybí. Oni mu ostatní posílají ty signály, jak ještě se dá na tu věc koukat. Co ještě by se tam dalo zvládnout. Každý z nich je schopný přidat do té hromádky toho společného díla něco mimořádného, bez čeho to vlastně dobře nefunguje. A pak, když se to zatíží optimálně, tak to začne krásně chodit. Ale nesmí nám to nakulhávat na žádnou stranu. Protože nám to většinu času nakulhává. Nakulhává nám to na ten náš vlastní typ a na ty jeho slabiny, případně na ty vyextremizované silné stránky. Pokud doteďka se to zdálo drobné, tak teď to bude vidět v extrému, protože my se podíváme na ty druhý dva. A abych uzavřela cholerika s flegmatikem. Cholerik a flegmatik jsou proti sobě jako oheň a voda. Oni se nutně potřebujou. Oni se musí jeden od druhého učit. Jeden je moc hr a druhý není tak úplně moc hr. Oni se potřebujou. Každý z nich se má co učit. A není to vůbec o tom, kdo z nich by měl být lepší a horší. Jenže tohle my docela chápem, protože my si umíme představit, jak vypadá extrémní cholerik a jak vypadá extrémní flegmatik. Když jste se hlásili, že někoho takového okolo sebe znáte, tak je pro vás asi jednoduché někoho takového si vybavit. Jenže teď se může stát, já netvrdím, že se to stane, jenom tvrdím, že se může s velkou pravděpodobností stát, že až začnu mluvit o těchto dvou. Tak to není. To jsem tam dala jenom, abyste se smáli, tajně jsem doufala, že jo. Takhle to není. Zase se budeme bavit o tom, že to je jenom nadsázka, abych to tak jako trošku jako skarikovala. Ale až se budeme bavit o těchto dvou, tak to je přesně ten moment, jak jsem říkala, že nás ovlivňuje kultura. My jsme tady v tom našem prostředí silně historicky ovlivnění Německem. A Německo, to je kultura řádu a pořádku. To se daleko víc blíží té melancholické mentalitě. Tak jako kdybyste si trošku jako představili Evropu a teď si představte, jak jdete postupně z toho severu na jih. Jak na tom severu je víc té uzavřenosti a čím víc jdete na ten jih, tak tam je víc té otevřenosti. Jak ty severaně si podávají ruku na delší distanc a ten Španělák vám podá ruku, div nemá nos na vašem nosu. Jak se mluví, jakou intonací někde v tom Stockholmu a jak to bude někde v Itálii. Jak vypadá gestikulace. Na severu v podstatě žádná neexistuje a na jihu. Fumare, telefonire, molto lavore. Jo? Umíte si to představit. Tak to je ono. Ta kultura nás nějak ovlivňuje. Kdybychom náhodou to zase měli vzít z druhé strany, třeba od západu na východ, tak si všimněte, jak narůstají emoce. To nám úplně nesedí tady s těma grafama, ale teď si, já to nebudu komentovat, jenom si to představte, jo? Třeba ta Británie, Německo, Čechy, Morava, Slovensko, Ukrajina, Rusko. Jo? Jaká je pravděpodobnost, že se tam pobijou v hospodě takhle? Jo? A teď si to takhle nechte proložit tou křivkou. A něco vám to vypoví. A to je právě to, s čím my pracujeme. To je to krásné a to je to zajímavé. My se vlastně učíme o těch lidech, co nám můžou dát, co nám chybí. A každému z nás něco chybí a každý z nás někde dělá ty chyby, takže se od těch dalších potřebujeme naučit něco. Zase žádný národ nepobral všechny dobrý karty. A teď my jsme ovlivněni tím Německem. Ten sociokulturní vliv toho Německa je u nás obrovsky silný. Všimněte si, že u nás ty maminky učí děti. Dochvilnost je cnost králů. Sem patří botičky, nalinkuj si sešity, měj to obalený, ať to má nějakou štábní kulturu.
odevzdávej ty věci včas. Celé prostředí státního sektoru, celé prostředí školství, které je tím brutálně ovlivněno, tak je vlastně postaveno do toho modelu řádu, pořádku a systému. A já, když teď začnu povídat o melancholikovi, který představuje řád, pořádek a systém, a oproti němu o sangvinikovi, o kterým si všichni myslí, že vlastně všechno o něm ví, že to je ten veselý a radostný, tak my vlastně zjistíme, že v té naší kultuře ty naši sangvinici, kteří se k nám narodí, budou velmi rychle zpracováni tím systémem, řádem a pořádkem. A já až tady budu mluvit o extrémním sangvinikovi, tak tuším, že většina z vás mě bude podezřívat, že jako sice jsem říkala, že přehrávám, abyste to viděli, ale tohle už je moc. Ono to není moc. Jenom mně se tahle dvojice hůř vysvětluje, protože ten náš národ je jakoby vyšoupnutý na tom modelu, na tom kvadrantu, nahoru směrem k melancholikovi. Takže my si tu umíme představit vyhraněného melancholika, ale velmi obtížně se nám v každodenním životě představuje, jak funguje opravdový vyhraněný sangvinik, takovej ten echt. Toho echt melancholika máme okolo sebe určitě. Ale otázka zní, jestli vám třeba model typu Dan Nekonečný přijde úplně normální, běžný. Asi ne, že jo? Tak. Proto mě se tahle dvojice bude vysvětlovat hůř, protože u toho sangvinika to bude vypadat, že Ondrušková se definitivně zbláznila. Ale já vám tím sangvinikem začnu, ať se na to podíváme, jak to teda doopravdy jako je a jak ten sangvinik funguje, když jako se to povede. Tak, tentokrát nehrozí, že bych úplně zničila nahrávání. Můžu si to počít, jo? Že stejně ti není zima, ne? Jsi říkal. To přijde super. Šukaš, takhle to mám. To dobrý? To tam dobrý? Jo, to vydrží. Ono to má kapsy. Super. Bože můj, proč tady ty lidi tak sedí? Takhle pozdě. Půjdem někam? Co jako? Jako stalo se něco? Na co ty lidi přišli? Neříkal jsi, že to bude zábava? Kdo máte chuť trochu nějako změnit prostředí tady z tohohle toho, tak tam je ještě otevřená jedna taková hospoda za rohem, tak kdo byste chtěli se přidat, tak jako určitě půjdeme, ne? Půjdeš taky? Půjdeš. Pojď, pojď, neblbni, hele, tam bude ještě Maruna, Tonda, pojď, pojď, nemusíš. Já si myslím, že to vám jako vzorek bohatě stačí. Víc byste nemuseli na dnešní večer taky rozdejchat. Co je dominantou těch opravdových echt sangviniků, který tady v Čechách jsou tak málo zastoupený? A jak to funguje, když se takovej echt sangvinik objeví v Čechách? Co to je? Co to je? To na něčem jede, to není normální. To myslí vážně? To je úplně afektovaná, úplně nemožná. Sangvinická energie je živelná energie. Je to obrovská energie, která sebou nese takovou tu inspiraci, legraci, chtějí zábavu. Všichni zde přítomní sangvinici, pokud tu nějaký jsou, ty úplně super vyhraněný už, jakoby, ty super vyhraněný už by se nám ozvali, ale takový ty naši mírně stlumený, už trpí, protože já tady furt se předvádím, něco tady poletuju, něco vysvětluju a oni sedí a mlčí. To prostě nejde vydržet. Sangvinik mluví ve své přirozené podobě. On potřebuje být živelný, on potřebuje dát o sobě vědět. On na rozdíl od těch flegmatiků potřebuje nějakou energii, aby se ukázal těm lidem. On jim chce dát o sobě vědět. On klidně zaspívá, když je to potřeba. A vysoký jalovec. Protože se nestydí.
Sangvinik se nestydí. Dovedete si to vůbec představit tady v tom našem prostředí? Osloví vás turista na IP Pavlova. Francouzsky. Máte za sebou 4 semestry tady na vaše Ečku francouzštiny. Neumíte Bůh ví co? Taky to o sobě všude tvrdíte, že opravdu nic neumíte. A teďka, až se ten turista zeptá, kudy na Staromák, tak jako s trochou dobré vůle byste to dali dohromady, možná by nebylo všecko úplně košer, ale jemu je jedno, kolik gramatických chyb na jednu větu uděláte. On chce vědět, jestli tam nebo tam. Na to by to stačilo. Ale jak zareaguje našinec? Neumím nic. Protože my se stydíme. Naše kultura je ta, která se stydí. Bej tam sangvinik, tak tvrdí, že umí a ještě tam s ním na ten Staromák vyrazí. Budou si povídat rukama, nohama, ale sangvinikovi to nevadí. On je rád, že je nějaký vzrušo. Protože tihle lidé mají svoji dominantu v komunikaci, na jakýkoliv způsob, a ve schopnosti takového toho sociálního potkání se. Oni nemají žádný neznámý lidi. Ten vy si myslíte, že je tu plná místnost neznámých lidí. To jsou kamarádi, s kterými jste se ještě nestihli potkat. Chápete, jak užitečný je tohle pro obchod? Žádné dveře nejsou dost zavřené. A když tam nejsou otevřené dveře, vždycky jsou tam nějaké okna. A on to nemá jako pocit, že ten stojí tam ten melancholik zhnusen jeho chováním. A ty takhle otravuješ cizí lidi. A teď ten sangvinik nikoho neotravuje. Oni jsou přece rádi, že se s ním můžou povídat. On je rád, že si povídá s nima. Když tohle to má v sobě člověk, tak opravdu žádné dveře nejsou dostatečně zavřené. Žádné pravidla nejsou dost pravidelné, aby se jako museli na beton dodržet. Kdo v sobě máte stopu sangvinika a studovali jste tady, tak si toho vaše okolí ani nevšimlo, že studujete. A vy taky ne. Víte, jak to vypadá, když se na chodbě, jsem z té pětky z národo, potkají před zkouškou echt sangvinik a echt melancholik. O tom melancholikovi pak ještě budem mluvit, ale už jsem promluvila, že to je člověk řádu, pořádku, systému. Zkouška začíná 9:00. Je 8:45 a všichni melancholici už tam sedí, aby nezmeškali. Sčtou ty skripta. Toho Holmana už viděli 100krát. Celý je to volí stečkovaný, opoznámkovaný. Jsou nervózní a čtou. Je 9:15 a chodbou přibíhá sangvinik a ptá se, v kterých dveřích by to tak zhruba mohlo bejt. To je jasný, že tam ještě v životě nebyli. Pojem konzultace ještě nedošel do jejich slovníku. Jo? A až uvidí toho zoufalého melancholika, jak perfektně naučen, stejně ještě znovu prochází tu knihu, tak mu to rafnou, ty zjistí, že je to moc dlouhý, že to nejde pročíst, tak jak původně plánovali, že tomu dají poctivou přípravu 20 minut před zkouškou, ale zrovna ta zatracená tramvaj, je to tak divný, v Praze se stane, zrovna dneska po ránu takových plno aut. Byste nevěřili. Tak vám povím příběh, co se stalo v té tramvaji ještě. Mezitím zjiští, že jim uteklo těch posledních 10 minut, než vyzkoušeli toho dalšího. Tak si přečte rychle jednu větu a za tu větu dostane něco mezi jedničkou a dvojkou. Protože ji prodá. Jo, kdyby ten profesor měl hodně času na to zjistit do hloubky skutečné znalosti těch adeptů, tak to vyhraje ten melancholik a ten sangvinik si neškrtne. Ale pokud ten systém je postaven tak, že ten profesor má tam 150 studentů a potřebuje je vyzkoušet za dopoledne, tak ho od zkoušení chtě nechtě, ať jsme já nevím, jaký bude povrchní. A když je to o dojmu, kdo vyhraje? Sangvinik. Takže v krátkém období to vyhrává sangvinik,
v dlouhém období, to v tomto případě vyhrává melancholik. Ale ani jednomu to nějak příliš nevadí. Jo, ty melancholici první mají pocit takový ty nespravedlnosti. I lidi s podílem melancholika, jo, zde přítomní cholerici s podílem melancholika, taky zažili ten pocit nespravedlnosti. Když se tady zkoušelo učení F.A. Hayek, a možná to tady ještě je, jo, tak na to je taková knížka, za mě ještě nebyl dotisk, dneska už se to dá běžně koupit, ale ta kniha Právo, zákonodárství a svoboda, to mělo 900 stránek a ve studovně byly dva výtisky a v životě jsem tam nikoho nepotkala, kdo by se mnou soutěžil o nějaký, jo, o ty výtisky tam v té studovně. Já jsem dostala za dva, všichni ostatní dostali za jedna. To vypadalo, že tam vyplním tu chodbu a někoho umlátím. Ty lidi, co dostávali za jedna, se učili z mých poznámek, který jsem dala na borce. To jsem do dneška nerozdechala. Tak. Co? Do dneška se z nich učíme. No, jsem ráda, že jsem prospěla. Nemáš zač. Si vyřídíme. Už chápete, kde je hlavní přidaná hodnota sangviniků? Oni jsou brilantní v improvizaci. Oni jsou brilantní tam, kde se nemůžou nachystat. Kde je tohleto úplně ideální? Už jsem jmenovala obchod. Třeba show business. Třeba televize. Kdo jste někdy zažili živé vysílání? Máte pocit jako divák, jako si v duchu říkáte, tam to musí klapat. Jedna kamera, druhá kamera, tady programový ředitel, tadyhle režisér, tady. Tam to musí mít synchronizovaný. To jsem si dlouho myslela taky. A pak jsem to viděla z té druhé strany. A teď jsem viděla, jak tam jako narychlo fofrem honem líčí tu moderátorku. Ty se tady roztrhla sukně, říká, nedej tam si chrájsku, co se nebude vidět. Víš co, ta kamera to rozmlží, to není HD kvalita. Takže jsem se pochopila, že jako tam už je část pravdy. A potom přiletí ta udejchaná programová ředitelka, říká, vypad nám host! 8 minut! A ta moderátorka, 8, prosím tě! Kamera, jedem! A teď ona povídá těch 8 minut. A vy máte pocit jako dobrý. Překlene 8 minut, ani neví ona jak, ani vy nevíte jak. Pokud se zeptáte, o čem povídá, tak úplně neví, ale není to poznat. Kdybyste tam postavili melancholika, jadernýho fyzika, špičkovýho vědce, excelentního odborníka a řekli byste mu, že má 8 minut improvizovat na nezadané téma? Tak se vám oběsí. A vysvětlí vám, že to je diletantismus. No, akorát, že ona měla na přípravu celých 25 vteřin. Tam jsem pochopila, jaké jsou rozdíly, co je hodně času a málo času, což třeba mezi těma dvěma je docela velký rozdíl, jak vnímají běh času. Když se tam pravidelně hlásí, když se jde do toho živýho vstupu a teďka se tam opravdu odpočítává za 30, za 20, za 10, teď je za 5. A teď přesně jsem viděla, jak ta moderátorka, za 5 času. To má pomalu chuť si ještě skočit na cígo, protože to stíhá. Ty melancholici, když náhodou se tam jako ochomejtnou, tak 2 hodiny předem nachystaný, aby se nezasekli v té zácpě, protože oni s tím počítají. Oni jsou připravení. Teď jsou tam nadechnutý, mezi tím už se 15krát proleskl ten make-up, tak jim ho jdou přepudrovat už po 52. Protože jsou nachystaný a když se hlásí za 30, tak už jdou do omdlení. Melancholik neimprovizuje. Sangvinik improvizuje. Sangvinik se seznámí s každým. Melancholik neotravuje lidi. Zvlášť ne ty cizí. A cizí jsou všichni. Každý sebe, skoro. Melancholik je připravený.
brilantně připravený. Tam se to pozná v tom dlouhém období. Nedovedu si představit, co by dělal sangvinik ve filharmonii. Jo, průvodce turistů. Jediná možnost, dělal by tam průvodce turistů a vymýšlel by si ty story, co se tam stalo, protože by se to nebyl schopný naučit, že jo? Úplně logický. Ale až tam přijde na ten koncert někdo z těch koncertních mistrů, tak vsaďte boty, že aspoň kus jeho osobnosti bude melancholická. Protože jestli je to něco, co obnáší stovky a tisíce a možná desetitisíce hodin trénování, tak buďte jistý, že ten, kdo ty desetitisíce hodin dal, nebyl sangvinik. Měli jsme s kolegou takovou otázku na jinýho našeho kolegu. Jeden náš známý kamarád byl před mnoha lety mistr republiky v latině a potom ještě dělal z legrace rock'n'roll. A my jsme ještě s jedním lektorem jako se chtěli trochu k tomu něco naučit, jako aby jsme trošku věděli, kam ty nohy teda jako máme posunout zhruba, tak jako nějak tak. A teď jsme tam stáli a ptali jsme se toho našeho kolegy, je to těžký a kolik by to stálo práce a aspoň pár figur a nějaký základy, tak trochu. A teď já jsem tam stála a jsem ten cholerik a mám v sobě malinký nepatrný podíl toho melancholika. A ten můj kolega je sangvinik úplně non plus ultra, někteří tady ho znají, takže už přesně vědí, jak to bylo. A teď jsme tam tak stáli a teď já jsem tak přemýšlela a říkám nahlas. To nemůže být tak strašně náročný, jako to nemůže trvat až tak dlouho. A on stál a říkal, ne, to bude strašně dlouho, to bude dřina. Z tohoto by si člověk ještě nic neodvodil a to je ta moje výzva k vám. Vždycky se ptejte, jak to ten druhý myslí, jinak nebudete vědět nic. Mou úvahou bylo, to nemůže být tak hrozný. 2-3 roky intenzivního tréninku a musíš to dát. A u něj. Tyhle, to bude náročný, já počítám, že to možná veme i 2 víkendy. Chápete? Takhle je to jiný v jejich vnímání času. A když jsme u času, tady bývá největší boj mezi melancholikem a sangvinikem. Když se těmto dvěma řekne, přijď v 15 hodin. Jak to bude? Kdo z nich přijde v 15 hodin? Nikdo. Ani jeden. V 15 nepřijde žádnej. Melancholik tam sedí 14.45, aby nezmeškal. Protože on ví, že se může stát něco po cestě, protože on ví, že Praha bývá zacpaná a zrovna v tuhle tu blbou dobu se lidi vrací a on o tom přemýšlí dopředu a nechce být za nezodpovědního, takže tam bude 14.45. Co se stane, když řeknete sangvinikovi, buď tam v 15? Nic se nestane. Pokud jste mu to nepřipomněli, nestane se lautr nic. A pokud tam bude v 15.10, tak to už máte velmi zdisciplinovanýho sangvinika. A oba se na sebe budou tvářit kysele. A teď jakože jo, kdo má v sobě ty stopy melancholika, což bude jako velká část tady lidí, protože přece jenom ta naše kultura nás učila, že dochvilnost, ne, ctnost králu. Tak tomu melancholikovi jako přijde, že jak může být tak nezodpovědný ten parchant, jsme se domluvili, on mě tady nechala čekat. Taková neúcta, už mi to udělal po třetí, já už bych si to hlídal. No jo, jenže ty, že jo. Ale on to v té hlavě takhle nainstalovaný nemá. On to v té hlavě má nastavený, hele, jestli ve 3 nebo po 4 důležitý, jestli se máme všichni rádi a že se jako na sebe nebudem na té schůzce ksichtit. Umí tohle udělat ten melancholik, který tam půl hodiny zbůh darma čekal. Ten už v očích bude mít nenávist, jakmile se ten sangvinik objeví a teď jenom otázka, jak moc se udrží nebo neudrží a co mu řekne. A v tu chvíli ten sangvinik přesně zase začne tu svoji smyčku toho odsuzování a říká, tak já to nechápu. Tak my si dáváme schůzku, tak snad asi je proto, aby jako, že chceme spolu něco řešit. Asi proto, že třeba bychom se třeba i občas rádi viděli, jako on tu sedí s nataženým fucem. Já ho nechápu. To je prostě ne, tak jako, tak se asi nebudeme scházet vůbec. A cítí se ukřivděný, protože se na něj ksichtíte. A vy se cítíte ukřivděný, protože tam na něj půl hodiny čekáte. Všichni se cítí ukřivděný. A z čeho to pramení? Ne schození včas nebo pozdě.
z toho, že nerozumíme té mentalitě druhého člověka. A zrovna teď jsme tady v kultuře, která je blízko těm melancholikům, takže jedno z toho se vyhlásilo za dobré. Kdyby jsme byli v arabských zemích, tak tam přijdete, sednete na bobeček, dostanete silný kafe a budete čekat. Protože ani nemá smysl dohadovat se na 15, buď se domluvíte, že pozejtří nebo popozejtří, když to bude jo, dobrá kultura, jakože už tak jako taková vycepovaná, tak se řekne, že odpoledne. V Africe se vůbec nedomlouvejte na čas, protože tam tomu vůbec nerozumí. Vidíte, že je to jenom poplatné místní kultuře? Kde byla víc železnice, tam očekávejte víc melancholiků. Kde byla míň železnice, tam jich čekejte trochu míň. Já? Prostě. Určitě nemají žádný melancholik. No, potom byste se divil. Mají jich spoustu, ale ta energie se napřela do jiných věcí. Máme ty řády. Prostě ta energie tam pořád je. No a my bychom se na toho melancholika měli podívat podrobnějc. A ono nám to potom jako zapadne v souvislosti s tím, jak funguje ten rozdíl mezi tím sangvinikem a mezi tím melancholikem. Teď se snažím neschodit to. Ježíš, to se nemělo natáčet. Tohle, když se blbě vystříhá, bude to vypadat, že jsem Bůh ví, co tady dělala na té přednášce. Jaká byla vaše motivace dát ty výpisky dát na ten internet? Co jsem chtěla? Jenom chtěla. Prostě chtěla. Cholerik buď chce, nebo nechce. Vy jste se tak v posledě učila, ale můžu se hledat, pokud to je ještě nejlepší zážitek. Má někdo nějakou otázku? Otázka? Chcete ti pomoct? Ne, děkuji. Na co tady ty lidi sedí, když se ani nedělají poznámky. A už vůbec nechápu, co vám připadá tak vtipný. Dámy, vás to nezajímá? Melancholik představuje ten řád a až budete čekat na dokonalou loupež a dokonalýho nájemného vraha, doporučuji, berte melancholika. Melancholik je ze všech nejlíp připravený. On to považuje za součást své osobnosti. Nepotřebuje takový ty maškary okolo. On chce, aby všechno bylo jednoduché, věcné, faktické. Potrpí si na konzervativní styl. Nemusí mít to ty mašličky okolo, to mu připadá nadbytečné. Nepotřebuje novinky. Novinka znamená, že je to neověřené. Na mě si to ta firma zkoušet nebude. Novinka. New, extra new. Jo. Až si to na někom vyzkouší, tak já se na to pak možná podívám. Melancholik je ten typ člověka, který bude brilantní šachista, pokud se proto rozhodne, protože myslí 15 tahů dopředu. Kdo si pamatujete Saturnina? Viděli jste to někdo? Kde jste vzal ty deky Saturnine? V mém batohu, pane. Takovou přesně placatici mám ve svém srubu, to je ona, pane. Melancholik myslí dopředu. On si to prostě spočítá, on si to prostě naplánuje, on prostě ví, kdy má s tím učením začít a nemůže pochopit, jak ty zoufalci ostatní na koleji to prostě nechávají na poslední chvíli, pak zjistí, že 10 kapitolám z 15 nerozumí a to zjistí v neděli ráno nebo v neděli možná před půlnocí, když v pondělí je zkouška. To jim to jako nedošlo? Jsou úplně blbí?
Melancholik sází na svůj intelekt. Kdo znáte Erkila Poirota? Jo? Šedé buňky, malé šedé buňky. Kdo jste viděli někdy záběr v tom seriálu, jak si připravuje snídani, tak tam to mluví za všechno. Každý kousíček toustového chleba má své místo na tom talíři, je natřený tím máslíčkem tak akorát a pak opatrně ze lžičky předává na každý ten kousek trošku marmelátky. To je jako melancholik, takový ten echtovní, funguje jako když se připravuje snajper na to, co má udělat. Ten si půjde tu pušku napřed zastřelit na tuto tu vzdálenost. On si to na někom vyzkouší, protože je třeba trénovat. A nikdy není zbrklej. Až bude mířit velmi dlouho, aby se ujistil, že má ten pravý terč a pokud nebude ta vhodná, přesně dokonalá příležitost, tak to sundá a pálit nebude. Jaký by byl rozdíl mezi tím, kdyby ten ostřelovač byl cholerik oproti melancholikovi? Cholerik funguje tak, že dá spousta výstřelů všemi možnými směry a protože jako ta statistika funguje, tak některé ulpí v terči. Tímto způsobem jsme v Karlových Varech házeli šipky. Dodneška tam v jedné hospodě držím nějaký ten místní super rekord, že jsem dala triple, 20 triple, 20 triple, nevím co, 19. Ne proto, že bych uměla hrát šipky. Prostě jsem tam stála a lifrovala jsem to, tam celá stěna byla jak sluníčko dookola. A v jeden moment se to tak pěkně sešlo, že ty tři rány tam zrovna padly. Já jsem ani nevěděla, že to něco znamená. Ale když mi nesli šampuza a vyhlašovali, že je to super výkon, tak jsem pochopila, že se to asi počítá. No, takhle to funguje u lidí, co jsou cholerici. Jo? Mraky takový ty energie. Melancholik neplýtvá. Ten než odstřelí, tak si to skutečně zaměří. Jaký mu hrozí skutečný riziko, když jsme řekli, že to je člověk brilantní přípravy? Že to je člověk naprosto nedostižný v tom myšlení dopředu? Kde je jeho potenciální problém? Protože vidíte, že tady to jakoby na první pohled, dokonce někdy i na ten druhý vypadá jako ryzí dokonalost. Zaměřovat celý život a v životě nevystřelit. Bingo. To je největší nebezpečí všech melancholiků. Perfekcionismus dohnaný do extrému, který zařídí, že někdy potřebujou, aby se tam objevil totální echtovní bláznivý sangvinik, nakopě do zadnice a donutil něco udělat. Protože melancholik by tak nějak se připravoval a připravoval a připravoval, až by byl nejpřipravenější na celém světě, ale jemu to nepřipadá dost. Zeptejte se lidí, co jsou z fakulty jedničky a opravdu mají to účetnictví rádi, jestli cítí, že jsou v tom opravdu dobří. Málo kdy vám odpoví, jo, jsem na to hrdej. To je člověk, který tam se omylem dostal z mezinárodních vztahů. Ty lidi, co jsou tam jako opravdu prvoplánově, že tam fakt chtěli, tak v zásadě můžu říct, že už tomu trošku začínám rozumět. Jako musím ještě studovat, to je jasný, ale tak trochu, jo, ale tak... Zase jsou jiný, který to jako opravdu umějí víc. To je člověk typu melancholik. Když budete chtít přesvědčovat sangvinika a melancholika, musíte si napřed uvědomit jejich komunikační styl. Když mluví sangvinik, jak mluví, co vám skutečně sděluje a co s tím máte dělat? A jak mluví melancholik, co vám skutečně sděluje a co tedy máte dělat? Nebo respektive, jak jednoho i druhého přimět k akci? Představte si, že sangvinik a melancholik jdou na poštu. Je tam fronta lidí a oni tam spolu stojí v té frontě. Ne, že by se znali, prostě jsou tam tak nějak zrovna náhodou z jedné firmy, vědějí o sobě, žádný kamarádi. A teďka, vrátí se ten melancholik z pošty a pakliže je na to tázán, tak řekne, bylo tam 17 lidí, čekal jsem 45 minut. Já jako nevím, co čekáte ještě. Informace máte, hotovo, ne?
Teď se vrátí sangvinik a začne vám to samý o té stejné poště, kde byl plus minus na podobný úrovni v té frontě, jako ten melancholik, začne vám o tom vyprávět. Tomu nebudete věřit. Tomu nebudete věřit, já jsem teď zažil něco neskutečného. Hele, pošta, vedro na chcípnutí, prostě tam plný barák lidí, fronta až ven. S každým vyprávěním bude počet členů fronty narůstat. To je důležité si zapamatovat. Ten melancholik to poslouchá. Je zhnusen. Je zcela zhnusen, protože vidí, že tenhle prokazatelně lže. Že mu to není trapný. To je takový dobytek. Mu to není trapný. Zde upojí takhle kecat. Tak tohle to se v něm vnitřně děje. Ale oni to oba mysleli dobře a oba dělali dobrou práci, jenže na jiném poli. Jak vlastně komunikuje melancholik? No vždyť on je výsledkovej. Jemu jde o to, aby ty fakta byly věcný, přesný. Máte-li dosahovat výsledku? No podívejte, jste-li jaderný fyzik v Dukovanech? Hodilo by se, abyste věděli, jestli to bylo 3 nebo 5 na tom budíku. Sangvinik velmi přesně ví, že někde mezi 3 a 5 to bylo zhruba. Jo? Chápete? Ale teď vezměte toho jaderného inženýra z Dukovan a pošlete ho něco prodávat. Oběsí se a nic neprodá a vaši firmu můžete dát do konkurzu. Protože otravovat lidi, vnucovat se lidem, ať spát jim něco, no ne, ne, to radši snad na prace. To se radši půjde oběsit. Ja? Ten sangvinik to vnímá, takže není nic zábavnějšího, než obchodovat. Normálně z vás platí za to, že kecáte s lidma, to je bomba, ne? A ta taška byla vaše nebo tiká? Jo tak. Jo. Víte co, člověk odcházející od tašky tady u nás v Čechách. Jo, když někde stojí samostatná taška, tak my máme jinou reakci než v Americe. My utíkáme všichni k ní.